A, tak, já jsem si tady pro vás připravil a, jednoduchý návod o tom, jak lazy loadovat YouTube videa. A, typicky, když a, k vám přijde klient a, a řekne: hele, vlož mi tam video, tak asi uděláte něco v tomhle stylu. Prostě půjdete na YouTube, dáte sdílet, vezmete ten kód a plácnete ho tam. Jenže to má za následek toto to je naprosto čistá stránka, ve které je jenom ten iframe, plus jsou tam nějaký styly a javascripty, které jsou jakoby uh, klasický pro web, není tam nic zajímavého, ale najednou ten web má 1,8 MB, což je docela velký číslo, a tak si řeknete, že vlastně zkusíme to nějak zlepšit. První věc, co jakoby zkusíte, tak je upravit HTML, Tady vlastně já dávám odkaz na to samotný video v target blanku, nějakou klásu a do data video ID si dávám ten watch, watch key toho videa. A pak jsem vykradl SVG přímo z YouTube, z těch YouTubeových videí, je to takový ten batch, co uprostřed toho videa spouštěčcí. A pak odkazuju na obrázek a v podstatě nějaký preview toho videa, což vlastně a jsou na to služby, kam zadáte url videa, on vám vyjede tady nějaká URL. Pak mám nějaký javascript, a který vlastně na začátku exportuje nějakou funkci a dávám tam jednoduchý posluchač na, na ten odkaz. Ve chvíli, kdy se na ten odkaz klikne, tak se vlastně provede to, že se a, já nevím, jestli uvidíte myš, neuvidíte, nevadí, tak v té funkci videoklik se vlastně a, smaže ten samotný odkaz a do toho video elementu se vloží vlastně kus kódu, který se, vlastně, který se generuje v funkci Get Video Template. Udělá to vlastně to, že to vezme iframe, obalí ho nějakým divem a vloží ho místo toho odkazu. A pak k tomu vezmete jednoduchý CSS kód. Já jsem tady narychlo udělal něco takového. Což samozřejmě má za následek to, že SVG uprostřed toho videa je nějak velký, a podbarví se, když na něho uděláte hover, na ten element, a plus to video jako samo o sobě je responsivní. Takže ať se na to podíváte ve velkém nebo v malém monitoru, vždycky se dostáhne na plnou šířku toho kontejneru. A výsledek vypadá uh, docela dobře. Co se týče kódu, tak jsme najednou ušetřili celkem dost obsahu. Když se podíváme takto, teď jsme měli 160 KB, těch requestů je mnohem méně, když to tak vidíme. A vypadá to dobře. Takhle to nějak vypadá, když to potom zkusíme. Je to takový, není to úplně to pravý ořechový. A zkusíme to ještě trošku jako povýšit na nějakou lepší úroveň. A tady přidáme do toho video elementu přidáme background image, který se vlastně je totožný s tím, který načítáme už předtím. A dáme ho tam jako style background image. To nám zajistí to prokliknutí toho videa, že nebude tak znatelný. A uděláme tam samozřejmě nějaký CSS background position center center size cover a no repeat aby to zobrazovalo korektně ten obrázek na pozadí. A zároveň s tím uděláme ještě uh, lazy load toho obrázku samotného. Já jsem tady použil picture a source elementy, protože většina těch videí nemá jenom ten jeden uh, YouTube preview obrázek, ale má jich třeba víc ve více jakoby velikostech, takže můžete použít i picture element s různými velikostmi. Zároveň jsem tam radši dal ten NoScript tag, a vlastně, když jsem přemýšlel i nad uh, NoScript variantou, proto tam je v tom odkazu ten href uh, na to video v Target blanku, Takže pokud by náhodou někomu nejel, uh, pokud by někomu nejel JavaScript, tak dokáže prokliknout se na to samotné video. Ale nevím, jestli si ho pustí bez JavaScriptu, což je jeho problém. A... No a pokud to uděláme takhle ten kus kódu, tak nakonec to vypadá takto. A přidali jsme tam ještě teda lazy load toho původního obrázku a nějaký ten placeholder, aby to prokliknutí nebylo tak znatelný. Což si myslím, že je mnohem lepší. A pokud se chcete podívat sami, jak to vypadá, tady je odkaz. Na tom odkazu je bohužel jenom poslední varianta, kterou vám tady ukazují ta výsledná. Je to teda zminifikovaný, abyste mohli posoudit ty velikosti. Takže já předpokládám, že ještě někam dám zhrnutí všech těch tří variant a někam to pošlu v průběhu zítřka, protože dneska tím, že... Jsme připravovali ten stream, nebyl tolik prostoru mít všechno dokonalý. A to je všechno za mě a děkuji za pozornost.